jakmile ty budou padat, aby šlo do Primorska asi. Co? Jo. No třeba nebude tolik být. Začali zlehnit, jo. Jo. Tady po té hře si budu postavit vodu, to horkou, jak potřebuji na polivku, co si koupil včera. Zasáčku. Já se taky půjdu najest. No můžeme dát takovou pauzu. Půl hodinky. Já se aspoň nahážu do té pračky. A měl pauzu celý víkend. Já moc ne. Já jsem kolem. Já jsem... Na pobytu, takže... To je dobrý. Já jsem hrála celý víkend. Nečekaně. Poslední asi 3 roky jenom hraju. To znám. Možná na čase to trochu omezit. To říká a Warcraft hraješ ještě? Kurde. No jasný. Když nehraju tohle, tak jsem na bofu. Já musím něco v tom porobit, tyjo, už jsem na dlouho. Nesolil. A to jsme tady sami. Samotník. Jo, bylo to dost daleko, takže nikdo nešel snad. A ještě potřebuji dohrát Fallouta. Já bych potřeboval Assassina dohrát. Než ukončím kariéru toho hráče, tak musím něco. Mám nějaký pošálený text v té hře. No už, to si blbě načetlo. Takže první barák a hovno. Náboje, takový výbor. Já... Padal s náma někdo? Ne. Jo nebo ne? Ne. Já jsem nikoho neviděl. Já mám pocit, že chodí někdo vedle v baráku, tak... Tak bacha, tě nevindaj hnedka. No tak mám pistolku, no. Ty jsi na tom líp než já. Já tady mám nasraný, trojkový batok mám. Už mám pistolku P92. Ale, už mám M16. Tady, co tady je za sračky, tady nic není, vole, v těch barákách. Hej, tak, ale jako mohlo by to, hej, fakt by... Já tady mám dobrý loot, relativně, ale no, jako nemám batok. Aspoň mám Uzi, já mám trojkové, takže to je dobrý. Tak ten ti hodně závidím. Ne, já prostě nemůžu brát náboje. Ani lékárny. Awesome. To bez batohu to nejde, viď? No jako bez batohu to je úplně... Tady je batoh, kde jsou, tak tady je, no. A je tady trojková hlava, no, tak dobře. Tak odvolávám to, že tady je nasraný. Je nasráno, nic tady není. Tady jsou dva batohy v jedném baráku. Je ty brokovnice, to ani nemá co nebrat, ty vole. Aha, mečky. Že je deklad? Jo. To je úplně totálně zbytečné. Jsem pojďal do obchodu, tam čeká za pokoj. O, Scar, výtečně. Yes, batoh. Každý se na něčem teď. Já nic nemám. Tady je trojkové další. A, Scar, aspoň je. Tvoj kompenzátor, prodloužený zásobník, Redot, Grip, výborně. To dáme Marce další trojkové baťok, sisi, víš tak. Ok, běžím, děkuju. Minima, ha. Kdybyste měl někdo 556 náboj, tak si vezmu rád. Klidně se ozývejte, jsou tady dva, co je chtějí. Já taky. No, pánev na ryť. Oho, baťužek, děkuju. Ale UFO. Je. Yeah. Holo. To se hodně chytlo ten název UFO, to používá každý. Yeah. Mám prodloužený hodně.
Je su debilho, já si místo trojkové helmy vezmu dvojkovou, tak jsou kokou. Máš, yeah. Máš ho prodloužený. Tak vydej to dvojkovou, kde seš? Jdu za tebou. Tady, na Marce. Tady je další. No další, dvojko. A v tom, ještě v tom malém domečku je. OMka. A UMPčko. O, já se chám skara, ale. A UMPčko si vyměním. Potkal jsi někde auto, budeme ho potřebovat. A s tím ne, člověče. Jakože bude fajn popojet kousek, no. Není to tak hrozně ta zóna. Jakože mohlo by to být určitě horší. Jenom říkám, bylo by možná fajn to auto. A rozhodně by to bylo lepší. Jo. Nechcela se chcípat na zónu. Já si už mě to nebaví. To neděláme takovou hodinu. Já je... docela často, když hraju sama. Co jsem našel? No, co? Stun. Super. Ajej. My jsme ti ještě nedali narození nový dárek, jo. Ale já už nemám narozeniny. No ale zapomněli jsme. My ti slíbili friendly fire jeden. Já nechci. Vy jste měli zelený náboj nebo čtvrkový scope, tak beru. No sedmičkový náboj. Čtvrkový scope mám, ale zelený náboj jsem nepotkal. Presor na AR-ko taky může být. Jo, už mám zelený. Fest jsem, ty vole. Tady je to holy grail úplně na zelený. Jsem našel v jedném baráku 150 nábojů, ty vole. To je dobrý. Zelený. Tak to jo. Někdo dvojkový scope. Já bych ho brala. Já ti ho pak dám, až se uvidíme. Ok, děkuju. Tady je nasráno, nasráno a nabili to. Takže kompenzátor. Not enough space, jako já jsem byl schopný prostě zajebat celý trojkový batok. Ty vždycky, ale. Prokažem ty asi. Ale no, z toho si potřeboval jenom třetinu věcí, jo. Musel vyhodit benzíny. Kolik jsi jich měl? A. Aha. Za pět ale... určitě. To jich jsem nepotkal, ty jo. Nemáme auto tady. Není. V tom případě, v tom případě můžeme zatím lootit. Našel se ho, tak paráda. Ty vole, proč chodím do vyrucených baráků? Jaký to má smysl? Vertical for... Aby se to po nás kontroloval. No ale jako zapomínáte občas. Nebo spíš nemáme místo, tak to prostě nebereme. Spíš je to bordelo, ne to nechcem to, bereš to jenom ty. No taky možnost. Já beru všecko. Jako všecko, no, tak to co potřebuju, že? Ale třeba sedmičkový náboj si beru vždycky i tak, že prostě. Já co? Taky, i když nemám zbraň no. Na to, tak to je trojková helma. Red dot. Se red dot a red dot, jsou tady tři na jednom místě. Strašně rád potkal něco jiného než AKáčko, kurňa. Kurva, tak to máš říct, vole. Já bych ho docela ráda i potkala, to AKáčko. Abych si vzal jak nějaký 556 náboje, ale nikde jsem ještě nepotkal. Tady je šmudlo. Hej, já mám plný batoh, já si prdel. Už nemůžu vzít ani painkiller. Hej, bohužel ne, budu muset vyhodit prodloužený zásobníky. Máš, našel jsem pažbu, jestli někdo potřebujete. To jsem supresor na miny. Ráda, ty mám na obou supresory. Výborně. Jsem musel vyhodit čtvrkové skop. Co? Jsem vyhodil čtvrkové skop už. Já co? Neměl místo se mnou. A kde? A tady kousek dál. Já už za tebou běžím. To je teplou už, vole. Plus minus na Marce, jak jsem hodil. Tady je dvojková vesta, kde jsou, jestli chcete někdo. Já, markní. Přízemí. A zóna už jede, jo? Ve vedlejším baráku. Aha. A já nemám žádný život, kdyby náhodou, jako.
ulevilo už u té hry teďka, tyjo. Tady se zahodilo AKčko, jak jsou. Bože, proč se zahazuješ, mi to dávej. Já si jdu. Já si našel čtverku, tak beru AKčko. Já jdu za tebou, tady to AKčko vylutit. Já jsem ti tam trochu vybrala ty náboje. Myslím, že chceš to AKčko? Klidně, jestli ho nepotřebuješ, tak beru. Okay. Jdu pro to auto. Já bych potřeboval ten čtverkový skoup, jestli někdo máte. Vzala jsem ti asi, ne? Našel to? Já ho mám. Je to dvojková vesta, ty vole. Doval auto, takhle. Já se ještě polutím. Naval benzín, on to malo benzín. No nemám, já jsem ho vyhodil, jsem to říkal. Kejte, já se vám oběžím. Nepřejte mě. Neboj. No, řidiš, ty to je bezpečný. My všichni? Jo. Teď. Ještě půl hodiny. Tady to jste lutý, ten barák tady, jo. Jedem, ať jsme to lutli, nebo nejedem. Radši se ptám. Máte jich do sniperovku? Já mám skara, ale nemám skou. Ne. Jo. A to je ludra. Je to tady. Teď já přejdu škurně, že vyjdu do té zóny a... Sisi? Ano. Jdeš? Už jdu, pohadě. Já nemám dělat, když tak, no, takže... Máte někdo flash hider nebo kompenzátor na AR-ko? Já mám kompenzátor a na svým skaru, abych to bych skoupu potřeboval. Z toho skoupu to je krize. Ty a měli bychom jako pomalej jít. Je to vybraný. Ale tak dvojková vesta, jestli někdo máte. Je, já ji potřebuji jak su... Tak přímo tady. Ty vole, tady je trojková vesta. To tam nechali? Jo. Ty jsi prděl, ty máš už nebo ne? Nemám to, vole, co jsem měl. Já jsem nechal takovou. A energie tady nechali. Vole, jak to lutili, vole. Tady ještě nikde nejsou, vole. Uděláš se prděl. Tady je AKčko. Máte dvojkový batohy? Jo. Jo, já mám trojkový. Ale měli bychom do té zóny, už půl minuty už to pojede. No to jede. No jedeme pěšky, bohužel. Já vím, ale... Taky vylutěný tady kurňa. Dvě dvojkový vesty na ní místě.
dokonce, lol. Tam nemohla být trojková. Hej, to nechápu, vole, jak může být tím barák a nechat tam, vole, energie, prostě. Trojkové vestu. A trojkové vestu jsem nepobral, to bylo. Tak hleda, že by, hleda, že by měli, to je jediná varianta. A to bylo one man squad a byly tam dvě, viď. Všechno, co potkávám, tak je vyloučený. A gatky taky vyloučený. Aha, ty sa dal tebe. Co to je mazec, sedím a ti neskoupil na ty baráky všude v okolí, všechno o tvej otevřený dveře, ale všechno vybraný, ale. No, jaký goblin. Máš tady konkurenci, ale. Máš tady konkurenci. To sú já, ale. Jaký blbou hází fleše? Tak, co zóna teď? Já mi smála. Ty jo, no, se naběháme. Mám mu tady podal cesty, jestli nebude auto třeba někde. Doběhneme, pojď v pohodě, ale musíme běžet. To byli vy zas? Ne, tady nikdo háže po nás. No. Oficiálně oznamuju, že mi došly stuny. Já měla taky jenom jeden, takže... Já jsem měl tři. Ale... První jsem ti házel do baráku, to jsem se netrefil přes mříž, tak jsem si to hodil pod nohy a oslepil jsem se. Klasika. Expert. Ještě mám molotov a normální granát, ale ten co bude si... ...šetřit. Když někoho podpal. Ještě mám dva granátky. Jestli budu šetřit, protože minule jsem díky tomu zabil. Tady je to nevylutěný, ale nic tady není, ale. Ok, double check. Jste byli důle? Ah, baka. To byl jiný granát, než jsem chtěl. Taky jsem teď skoro hodila místo smouku granát. Musím dávat pozor. Je, stun je tady. Tu já běžím za váma. Jediný zádu. Je, stun je tady a pak je zóna. A je, borci, ale. Na tom stunu nejvíc vadí to, jak to pak píská. Jo no. V tom to nejlepší. Pro mé uši je to nejhorší. Vzít flashbang někam na party, úplně to hodit někde na díze. Pong.
To bylo dobré. To by bylo dobrý jako vodo. To by bylo ústí. Jako už jsem zažil pár jakoby vysmoukovaných a vypepřákovaných a vysozákovaných, ale... To známe, i to jednou pustil to pepřák v autobuse ožerali ráno, když jsme jí z Brna. Nebo mazec, ale to ani řidič zastavil tehda. Vyhodili ho? Co? Vyhodili ho. Nikdo neviděl, kdo to udělal. Tak já byte řidič, tak vyhodím všechny. Já se taky, no. Tak dá pull over na krajní, co ty vám se zastaví, tam vytralo se, tyjo. Nápadísko, vole, to jenom tě tak nenapadne, vole, s pepřákem stříkat v autobuse. To vidíš. Myslíš, ty jsi taky dobrý goblin, že? Nic, upravil jsem si nastavení ještě. Já hlídám, aby pak dosad nám nestřílel. A je pravda, že já jsem pojete do toho druhého baráku. Zóna ne, nemám životy. Ty nelutnutej. Tohle byl taky, já fakt jenom čekoval, jestli nejde nahoře schovaný. Jsem nechtěl no, já to právě čekuju všecko, protože minulé to trojková, ale vidíš, ne. Ale trojkové sto, díky tomu, že double check. Jo, pardon. Tak já když mám čas, tak taky čekuju všechno. Já se si musím dát kolu, ty to je svině to zhoda, o takový kousek nebo si jde počkat. O, ruiny to nemám ráda. A zas běžet, furt běžet, to je, vele. A tak aspoň se proplazíme, vole, do top desítky. Tam... Oho. A pak nás ty poslední vykropěj. Dobrý den. Nemáš něco pro mě dobrýho? Nemám. Bohužel. Bych ocenil, kdybys mi něco dala. To nevidíš, že tady mám víc. Kompenzátor na snajpra. Helba. Jediný, co mám. Čtverkovýho skoupinka nemáš? Nedám. Teď vpravo, 95, 80 teda. Já nic nedám, zda to tady se zblázil. Panika. Ticho. Jo, to si to je. Jo, je tam, počkej, nezme to. Máte tlumič? Já mám tlumič, no. Běží 105 a běží tam tím směrem. Je tam. Jo, vidím ho. Hit, dostal. Já ho nevidím. Kdyby taky dostal do vás mrt. Nechali se tady, jestli to tady bato. Hej, tamhle. Knock. Jo, tam. Dorazit, ne, no, kill. Jo, kutej. Tam stál. Je suborec tady s tím reddotem. Zóny, pojďte. To jsem dal teda, no ale... Jako máme 10 sekund, takže ta zóna nás zažere. Super. Nechci vám do toho nějak jako kecat, ale pojďš jo. Vacha, můžete mít kamarád ještě někde. No, mám jednu lékárnu. Tam je, na 115, na kopcu. Ne. Rád na něj, on běží taky. Ty jo, nic nepřeskočí, to je nula. Poblízko. Po nás. Hej, jedno, jdem do zóny, prostě jdem. Jsme jako minim, ale. Je tam u stromu, kurva. Ok. Auto. To auto. Ho zabrat. Pro je další. 80 další je. No. Je. No jsou typci jo, s tou dáčkou na kopci. Ne. Tak jo. Pojď rychle za nimi. Ale bacha, jsou tam ještě s tou dáčkou, jo, auta. Stůj! Stůj, kurva! Ale když budeš chodit, tak... Já myslím, že to já tě neviděl, když se tady se vlastně tímhle směrem, ne? Jo. Mám
Zase musíme běžet. Na levo, já ti dám energeťák, jo? Na levo mají pichlý auto, jo? Takže tam budou asi. Tam jak teď běžíme. Já si musím dát něco. Já jsem painkiller, chceš energie? No něco jo, protože fakt já jsem ti tady hodil, ale bandáž, jde. Mám bandáž. Mám štěrkovej skoup, jak jsi chtěl, Ondro. Jo? Yep. To mě dej, to zase vezmu. A to je za kamenem, ho házím, jo? Jo. Jsem ho sebral tam tý mrtvole, já jsem ho pro tebe hledala. Super. Jsem hodná. To seš. To myslím, že jsem počal. Veď. Zas běžet, vole, kurva. Ačka, myslíš, že jdete, jo? Kde bylo? Běga, to běhání už ani nebral. Tady je auto hlavně. Tak pozor. A jo, u vás. VSSK nechcete někdo? Berem auto? Ne. Beru už jenom životy a náboje. Auto bych nebral, když jsme tady. Jo, to je 56 náboje, mám jich 10. A mám dvě zbraně na ty náboje. Je, máme 6, taky... už máme jenom 6 lidí, jo, ale jsme tady na ranu jako vado. A tady do 556. Mám dvě zbraně a 10 nábojů. Já ti můžu dát, fajsku ti můžu málo. Dát. Jo, super. Tady, ale až zohle. Pojď sem. Pojď sem. Máš je? Jo, jo, neboj. Chcete někdo energet nebo painkiller? Ne. Mám všeho dost. Děkuji. Čekáme tady nebo půjdeme na ně? Počkal bych, ať si dají. Už máme jenom 4 teda lidi. Děkujte záda. Nikdo nebude, podle mě jsou v těch zárkách všichni. Jo? Ok. No, oh, pravda, už jenom 3. Ať je zóna na nás, ať je zóna na nás. Jo, asi. A ty akryti tady není, no, jsou málo. Máme no, tak oni už nemůžu moc. Je na baráku, jo, tady na 105, tak na střeše se tam něco bíhlo teď. Na tím blíž nebo na tím dál? Na tím blíž. Blíž, jo, je tam. Shodím snakea tady. No, nevím, jestli to chytrý tady házet snakea. Nemám kam schovat, jo. Ale v klidu, nepušujte to za každou cenu. Nemáte dvojkový skoup? Náhodou. Mám. Já mám red dot, kdybys chtěl. No ten mám, já bych, mě bys tady hodil dvojkový, já bych čekovala zleva. Je tam na té střeše. Píča, já střílím do toho zbraně. Já jsem střílil, já bych ho dal, vole, já jsem střílil. Jíž, dostal headku. A je knokle? Jo? Není, ne, nebo je. Mě to právě nepsalo. Měl smoke. Měl granát, tak tam hodím, ale to už nemám. Já ho tam hodím, ale nechci nikoho zranit. Hoď mu to na tu střechu. Nevím, jak to byli tady. Nedoletěl, tak to zarej po parát. Jdete do toho baráku, jo? Vy to no, já jsem tam, já zkusím. Já jsem... No, počkej, tak jako nedělej zase úplně ukvapený věci. V pohodě. Bacha, jo? Můžou kdykoliv být. Ale v tom baráku jako není by the way zóna, takže... Jo no. Zóna tady a... Je to jenom jeden strom, shit. Ty vole, kurva, kde to tady má zase jest. To má věc ten barák. Otázka je, kde jsou ty zbylí dva? Zelenka, ty jsi nahoře? Jo. A našel ho? To je piča, sorry. Tak běž první koně. Je tam nahoře, je tam nahoře. Běž. Jo? A zprávě nebo granát, zahoře? Tam granát. No. Dobrý. Máme ho dole, máme ho dole. Chce, máš lékárnu? Jo. Dobrý. Takže už jenom dva máme. Jedný, jeden. Jeden. Kde může být?
Nevím, chtěl by to zůstat v zóně a... Já jsem v zóně. Je schovaný? To je nějaký ten cheater, který čeká to poslední. A jdu do zóny, s vama. To budem jako svině. Tak dobře jsme je vyndali, 3 kily mám, ty vole. Zajíba někde plazit, bude snake nějaké. Bude tím baráku ještě někde, anebo se tady plazí někde. Jako já to tady právě čekuju z tyhle ty strany. Ale nevidím. Teď už budem muset přijít, koukejte. No, ani granát ještě bude z toho. Tam musí být někde ještě. Bachaj, nemáš vejkala. Jo, vid... Píčak, já nejsem zvolený. Kdy byl? Tady plazí v trávě, vole. Na 130. Na vrchu. Jde ke mně. Přijde. Dobrý, jo, 4 killy. Ha, ha, ha. 2. Ty vole, já mám taky první, jen nevím, jo. 4 killy. Úplně první, první hře, tyvo. Dobře mi. To, a tohle byla hodně dobrá hra. Tak dáme teď pauzu nebo hrajeme dál? Dáme ještě, když to, teď to já se akorát potírám. Okay. Když se daří, tak to není třeba přestávat. Já tady možná umřu hlady, ale v pohodě. Tak já ti objednám pizzu. Ne, prostě už nic neobjednávej. Vůbec cítím špatně, že jsi mi dal takovýhle dárek. Jsi v klidu. Dobré, vypínám nahrávání.